Krásný dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. Zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj, dobrý Jiří. Večer. Tak, dobrý večer, i když my vlastně bychom mohli klidně říct dobré v podstatě poledne, protože dnes pro vás sedmikrásky z takových našich provozních důvodů natáčíme. Tím rovnou chci říct, že prosím nepište do chatu, anebo pište, ale nečekejte, že vám na to odpovíme. Přesně tak. Ani Dušan Majer dneska neodpoví, pravděpodobně. Ano, ano, ano. Takže dneska, tímto, jestli se na nás dívá, samozřejmě, tak Dušana Majera moc zdravíme. A těšíme se zase na jeho pořady tady na Hvězdárně. Doufáme, že zase někdy přijde sem k nám do sedmikrásek, ale předtáčíme. Ale myslím si, že asi kdybychom vysílali živě, takže otázek bude hodně, protože dneska máme velmi atraktivní téma, ke kterému se vlastně trošku vracíme v našem vysílání sedmikrásek. Naším hostem je muž, o němž se mnohdy na internetu a v novinách psalo, že je tak mocný, že dokáže zhasnout Brno, respektive na jeho povel zhaslo Brno. Petr Baxant z Vysokého učení technického tady v Brně. Dobrý den, vítejte v sedmikrásce. Dobrý den. Dobrý den, děkuji. Tak vy jste ten všemocný, no. Takhle lusknete a je to. Tak jak to bylo, řekněte. Jak to bylo? Já si pamatuju, jak mě pan ředitel volal a říkal, jak jste to dokázal, že jste zhasnul Brno. Ale mě předtím volal ještě jiný ředitel, generální technických sítí Brno, že teda nám zhasnul to Brno a veřejné osvětlení teda a že si to můžeme natočit. A vy jste o to usiloval, aby se jako zhaslo Brno? Jsem o to začal usilovat ve chvíli, kdy už jsem připadal si takový dost zoufalý v té karanténě a v těch lockdownech a říkám si, co tady budeme dělat, jako tady budeme zavření na věky věku, musíme s tím něco udělat. Takže jako uděláme s tím to, že zhasneme, jo? Aby bylo úplně světlo. Že bychom zhasli. Poslední zhasne. A že bychom se teda podívali, kolik tam toho světla máme, jestli náhodou nám to světlo moc neškodí a jestli skutečně, jako jak se píše v těch vědeckých studiích, to světlo může ovlivňovat člověka až na tu úroveň, že mu může třeba se zhoršit imunitní systém a pak má nějaký nemoce a to. A nebudu říkat, jaký, prostě nějaký nemoce. Já teď budu skákat zdánlivě teda z jednoho na druhé, ale my bychom měli vlastně ještě vůbec říct, čím se vlastně na brněnském Vysokém učením technickém, čili VUTčku, budu říkat takhle familiárně, zabýváte. Tak na té naší katedře nebo ústavu elektroenergetiky máme laboratoř světelné techniky. A tam se zabýváme fotometrií, obecně v podstatě vším, co svítí, řekněme, umělým světlem, umělé zdroje světla, ale i ty denní zdroje světla, měřením, výpočtama, návrhama osvětlujících soustav. Bereme i fyziologii zrakového vnímání, oslnění. A takovým tím naším klíčovým produktem je jasový analyzátor, který začal vznikat v době, kdy já jsem začal doktorské studium na ústavu a vlastně mým tématem bylo využití digitální fotografie na hodnocení oslnění nebo jasových poměrů a to oslnění tam bylo jako takový jako klíčový prvek, že... Když to jako, převedu hodně laicky, tak je to vlastně jako, že teda tím analyzujete, jak moc co svítí. V podstatě se na to díváme přes, já tomu říkám, digitální oko. Aha. Lidské oko jsme svým způsobem digitalizovali do podoby nějaké počítačové technologie. Využíváme klasický fotoaparát, ale ten fotoaparát v podstatě musíme usměrnit ho do nějaké takové podoby, aby se na ten svět díval jako lidské oko. Protože to lidské oko máme nějak zdokumentované. Mhm. Řekli jsme si, že má nějakou standardizovanou křivku citlivosti na spektrum. A s touhle křivkou citlivosti my se musíme stejně dívat na ten svět. No a pomocí toho to dostane do počítače a pak můžeme říct, že nějaké jednotky, které my tady používáme ve fotometrii, na které se navrhují osvětlovací soustavy, na které se prostě navrhují měřící přístroje, jsou stejné, jako vnímá oko a pak už můžeme porovnávat, co je jasnější a co je méně jasné. Je to jasné? Jak facka. A to se měří v těch luxech, a to znám jakoby ze žárovek třeba, tam se uvádí jakoby ta svítivost, jestli to můžu říct. No teď už tu máme tohleto, když mě začnou ty studenti říkat u státnic, tak říkám, no ještě si to jednou rozmyslíte, co říkáte. V luxech se měří... Tam jsi vyletěl od státnic. No, v luxech se měří... Tak podívejte, jestli bych to dotáhl na VUTčku ke státnici, ale tak jsem maximálně spokojen. Je dobrý, že nějaký jednotky tady zazněly. Jako svítivost je základní jednotka SI a měří se v jednotkách kandela. Aha. No, takže svítivost máme v takovém tom základním měrovém systému a říká nám... Jako... Zase vím, že kandela je podle... Jako to je ze svíčky, jo? No, přesně tak, no. A ta nám vytváří potom v nějaké vzdálenosti, kdybychom měli jednu kandelu, ve vzdálenosti 1 metr bychom naměřili 1 lux. Aha. No, takže představa taková, že když máme měsíc v úplňku, který nám dělá 1/4 luxu,
To znamená čtvrtinu svíčky. A tam je čtvercový zákon, tak my bychom, to znamená, že když se vzdálíme dvojnásobně, tak nám klesne ta intenzita na čtvrtinu. Tak kdybychom tu jednu svíčku umístili do vzdálenosti 2 metry, tak by nám to dělalo tu čtvrtinu luxu. Aha. Takže ta čajová svíčka může tak zhruba, dejme tomu, tu jednu kandelu mít a ve vzdálenosti 2 metry by nám mohla vytvořit jeden lux, teda čtvrt luxu, tak jak měsíc v úplňku. A to je takový ten přirozený background té přírody. To, co ta příroda v noci dokáže, je ten měsíc v úplňku. A to je jednou za těch měsíc 29 dní. Takže ono to samozřejmě kolem toho úplňku pak nějak klesá, ale v tom úplňku to vrcholí. A to ještě v dobré konstelaci, když ho máme hodně vysoko ten měsíc a máme dobré počasí, jasnou oblohu. Takže takových těch skutečně čtvrtluxových nocí je velmi málo, jako v přírodě. Takže my bychom mohli říct, že my je tady v podstatě zažíváme velmi skromně, takže v drtivé většině se tahle intenzita bude vyskytovat určitě pod touto hranicí, možná někde kolem 0,2, 0,1 luxu. A v novoluní by tady byla tma, která by byla na úrovni nějakých setin, možná mililuxů. Takže v podstatě hvězdy nám tohleto zdaleka nevytvoří. Děkuji za vysvětlení, tak. Můžeme ke státnici. No, ale protože žijeme v technické civilizaci, která má spoustu zdrojů umělého světla, tak samozřejmě v takovéhle tmě i v té úplňkové nežijeme vlastně. No to nežijeme. Drtivá většina lidí nežije. A o tom je vlastně váš výzkum, jo? A takže se vrátíme se k tomu, jak se zaslo Brno teda. Jak se zaslo Brno, jako přiznat to. No. My jsme o tom začali uvažovat už na podzim, kdy vlastně začaly ty první lockdowny, že když teda začneme, nebo v 9 hodin už nikdo nebude chodit venku, tak komu vlastně budeme svítit, tak je to takový docela zbytečný svítit na prázdné ulice. A pak vlastně na tom jaře už jsem napsal takový trošku rozhořčený dopis, že bychom teda měli zhasnout a měli bychom si to změřit. A bylo mně sděleno, že to není tak jednoduché, že prostě zhasnout vyžaduje určitou odvahu politickou, tak jsem do toho moc jako nechtěl šlapat, ale pak jsem na magistrátě možná... Jako k bezpečnosti, nebo co bylo? K bezpečnosti. Argument, hlavní argument je bezpečnost, že v podstatě, jakmile zhasneme, tak se zvýší ta nebezpečnost, že by nás mohlo něco přejet, nebo by někdo někoho mohl přepadnout. Ale... Já si myslím, že tam jako se zvýší jakoby strach z toho nebezpečí. Strach, ono asi se nezvýší jakoby ta jako zločinnost, ano. Ale lidi, u lidech jako stoupne obava z té zločinnosti. No, Jirko, ty si to vybavíš, my vám to řekneme, pane Baxante, za všem hledejte peníze. Jsme zjistili, že když jsme tady měli vlastně hosty z technických sítí, že ve chvíli, kdy se stane v noci nehoda a nesvítí tam dostatečně světlo, tak jak by třeba mělo, tak vlastně částečně viníkem té nehody může být i to město, které tam nezajistilo osvětlení. No bohužel, no to tak jako... Takže vždycky... oni mají strach z těch soudních sporů, že jo, jako oprávněný. Na někoho se to hodit musí, ale my si uvědomíme, že před těma 150 lety jsme tady to umělé světlo vůbec neměli. Samozřejmě neměli jsme tady ani tolik aut. Že o tom takhle mluvíte, já jsem samozřejmě si něco četl o historii osvětlování v Brně. Tam jsem se dočetl, že vlastně, že první byly nějaké ty louče nebo něco takového, nějaké takové svítilny. Ale ty lampáři, nebo ty, co je teda zajišťovali to noční osvětlení, což bylo ani asi 100 prostě takových nějakých loučí, jako v tom centru Brna, že jo, historickém, takže když byl úplněk, tak jako se rozsvěcovali jenom některé zapolovali. Že jako, že i oni reagovali na fáze měsíce už tenkrát, jo, že si pochopili, že když svítí měsíc, není potřeba že tolik nevíc toho světla. Jako, jo. A to si tak myslím, jenom to vám stačí, ten úplněk. Ono je pravda, že při tom úplňku, pokud je dobrý a dobré jasové poměry, tak v podstatě je vidět velmi dobře. Já to mám ověřené u nás v té zahradní čtvrti, kde bydlím. Tak když jdu v noci, tam veřejné osvětlení není a je úplněk, tak je vidět na 200-300 metrů i dál. Jako no. A v zimě, jako, když jako třeba nasněží, tak je jako tak vidět úplně kilometry daleko. Jo, to... Dobře, tak zase vrátím se zpátky. Jak zasínalo to Brno. Musíte mít s náma trošku trpělivost. Takže, ne, to první odpověď byla, že je to těžké. Je to těžké, ale pak jako v rámci tomu vědeckého experimentu a v podstatě asi hledání nějakých možných úspor, já si myslím, že je i proto, aby jsme se podívali, jak to veřejné osvětlení skutečně škodí, protože oni všichni to hází na to veřejné osvětlení a říká se, veřejné osvětlení za všechno může, ale je to pravda, jako v mnoha případech to tak být vůbec nemusí. A já, když jezdím v noci, tak často nadávám i na některé jiné zdroje světla, ne na veřejné osvětlení. No, když to vezmu, tak je fakt, že teda vlastně během toho experimentu zhaslo nějakých 43 000 lamp.
což teda je ohromné číslo, když se to takhle řekne. A to teda ještě, že jako v rámci Brna, protože ještě, že jsou jakoby ty periferní části, nebo na okraji Brna jsou vlastně samostatné vesnice nebo města, no. Že jo, jako Modřice třeba, tak ty nezasli, že jo, protože to už je téměř integrální součást Brna, že? No a že tady těch 43 tisíc lamp tvoří nějakých zhruba 45% toho, nebo na čemu jste došli? Toto číslo jsme jako zjistili tady měřením z Kraví hory, jak jsme byli tady někde kousek nad bazénem a dívali jsme se na to Brno dolů a dívali jsme se do Zenitu nahoru a vlastně pomocí jasového analyzátoru jsme vyfotili, jak to nebe vypadá před zhasnutím a po zhasnutí. A z toho jasu, který nám tam zbyl, nebo v podstatě jaký byl poměr těch dvou jasů, i osvětleností, když se budeme mluvit o těch luxech, které nám potom dopadaly jako dolů, tak nám to skutečně dělalo nějakých 45%, že se snížila ta intenzita toho světla. Takže jako nějaká hodnota, ze které se začalo vycházet, ale jako možná, kdyby jsme byli v centru, jak to by vypadalo úplně jinak. Jo, to jako bylo zrovna jedno místo, to se nedá říct jako globálně, my jsme to město vznikl... museli celý zavřít do nějaké velké koule a tam zjistit, kolik toho světla uniká nahoru. A ono to ani není důležité. Ono jako klíčová věc je, co to dělá vlastně na tom nebi. Jak moc se to nebe změní a co vlastně potom sekundárně září dolů, jak se změní jas té oblohy. A ono, jako kdybychom měli rozlišovat každý jeden případ, tak každá ta jedna lampa, každý to jedno svítidlo je zdrojem lokálních problémů pro ten daný ekosystém. Kdybychom vzali to, že vám kolem toho jenom začnou lítat nějaký hmyz. Já teďka třeba, když běhám někdy večer pozdě po zahradě a dám si čelovku a zapnu si ho na tu druhou intenzitu, když už je to intenzivní, tak kolem mě je normálně roj jako hmyzáku. A vůbec to není příjemný, takže jak se zhasne, tak je zase klid. Ale oni skutečně k tomu světlu jsou přitahovaní. A pro ně to zhasnutí mohl být impuls, aha, tak teď máme volno a můžeme si lítat, kde chceme. Takhle oni v podstatě svým způsobem jsou vázaní na ten zdroj světla, který je přitahuje nejvíc a je to pro ně taková nesvoboda, kdy je to víceméně jako klíčový prvek v tom nočním prostředí, kam je to táhne. Takže když zhasne 43 tisíc majáků, tak je to, jak kdyby zavřelo x hospod, už by to taky nikoho nikam netahlo. Prostě končíme, jde se spát. Jo. A ten hmyz noční... A nebo se paří doma, že? No, ten hmyz noční údajně tvoří 2/3 celkového hmyzu. A když si představíme, že 2/3 jako hmyzu žije v noci, a teďka vy jim tam vložíte tady ten velmi intenzivní zdroj, že oni nelítají u země, kde je těch 4 luxů, lux, 10 luxů, ale oni právě letí nahoru. A kde těch luxů tak, jak pomalu vedne. Takže jako, kdybych to měl srovnávat, kolik nám toho ubylo, jako tam 45%, když jsme se dívali nahoru, ale kdybychom se dívali přímo na ty lampy, tak to jsou desítky tisíc procent. A samozřejmě ten pokus by měl být jako jakýmsi úvodním testem toho, co jsme schopni ušetřit. To nejde jenom o světlo, ale i třeba i tu energii, kdyby jsme stmívali, regulovali v době nočního klidu, kdy nám tady po těch ulicách opravdu nikdo nechodí, je prázdno a my jsme za celou tu dobu na té Kraví hoře zažili, včetně i hlídky policie, několik hloučků samostatně putujících občanů, kteří... Bloudících tmou? No, a oni ani nebloudili, oni přesně věděli, kudy byli docela rádi, že oni, přesně možná tak, oni tu byli mladí lidé, evidentně ten lockdown jako pro ně nebyl až takový problém. A šli úplně bez problému tou noční jako krajinou, kde fakt tady na Kraví hoře docela tma je. A nebylo vidět, ani nepotřebovali žádné čelovky, žádné lampičky, takže spousta lidí s tou tmou jako problém nemá. Jo, jako je to, bych řekl, asi možná problém určitého množství lidí a ty můžou mít problémy s jinýma věcima. Dobře, tak už se to teď trošku nakous. Cílem teda jakoby toho vašeho vědeckého bádání, protože to většinou má teda nějaký cíl, je teda to šetření nebo to zdraví? Zmapování. My bychom to chtěli zmapovat a my jsme chtěli hlavně identifikovat ty zdroje a seřadit je podle té jejich míry jako vlivu, aby se vlastně řekla vůbec nějaká hranice. Ona teďka neexistuje. Jako nikdo neřekne, jestli tohle svítidlo už je jako nebezpečný, jestli tohle svítidlo je jako v nějakým, řekněme, režimu nebo rozsahu, kde ještě jako tu nebezpečnost takovou nemá.
A jestli to je prostě z hlediska oslnění, třeba protijedoucí řidič, nebo to někomu svítí domů, nebo to vadí tomu hmyzu, nebo to bude vadit ptákům, nebo to bude vadit obecně přírodě, anebo hvězdářům, no, tak vlastně tenhle ten katalog jako vytvořit, v podstatě říct, tyhle ty aplikace chceme mít pod nějakou kontrolou, nebo aspoň teda vědět, dát jim nějaký ten štítek, tak jak se dneska všude dávají nějaký štítky, certifikáty, že prostě energetické úsporný zdroj, má to nějaký Ačko, pak se k tomu začaly přidávat i pluska, že už to nestačilo. Takže my jsme vlastně chtěli docílit toho, že ať si každý uvědomí, že když něco instaluje ven, jako doma, to už máme za zděma, tam ať si dělá svým způsobem, co chce, to je to jeho zdraví, ale když to instaluje ven, tak už svým způsobem ovlivňuje všechno okolí. A my nevíme, kdo kolem toho světla půjde. Minimálně víme, že kolem něj lítají ty noční můry, komáři a podobně, ale my nevíme, kdo tam bydlí, jakým způsobem, a teď nemyslím jenom lidé, ale prostě i další živočichy, včetně flóry, ta flóra na to reaguje taky. A jakým způsobem je afektujeme. My nejsme přírodovědci, takže nemůžeme říct, jako, jak moc to jako vadí, ale jsme, řekněme, technici, kteří můžou dát to číslo pro ty přírodovědce. Takže smyslem tohohle bádání je dát jim nějaký jakože luxy, ale to nebudou ty úplný luxy fotometricky, ty vizuální, protože ty naše vizuální luxy jsou dobrý na to, aby jsme si přečetli noviny nebo se na sebe tady mohli dívat, ale v noci nejsou důležitý jako vizuální efekty toho světla, ale spíš ty nevizuální, které ovlivňují nějaké biorytmy. Tak a já se zeptám, jak se říká, šedivá je teorie zelený strom života, tak jedna věc je, že se také provádí nějaký výzkum, ale projeví se to potom nějak v našem reálném životě, tady výsledky těch výzkumů. Akceptuje to někdo, zamýšlí se nad tím někdo a jo, dělá se s tím něco, protože, že, jak říkal pan generální ředitel technických sítí, není to jednoduché, všechno to je běh na dlouhou trať, že jo? Kompletní výměna světel v Brně, to je prostě 30 let, že jo? Možná i 40. A že jo, ono jako takové studii jako vzniká spousta. Tahle se vlastně týká přímo Brna a o to je jakoby úžasnější, ale aby to neskončilo mu té studie. Jako, no. Já doufám, že ne, tak to je všechno o nás, že jestli na to budeme šlapat, podívejte, vy tady máte biodynamické osvětlení, máte tady nějaká svítidla na krajohře a to není jenom o studii, jenom nějaký, to tady už je to pravda, že to jsou to, 4 lampičky, když to tak přežeru, 40 000. Ale jo, my už jich máme 7 kolem našich fakulty. No tak dobře, tak už jich máme 11 v Brně. Výborně. A teď už můžeme začít počítat, kdo se přidá dál. Jako teď už jednáme na úrovni VUT s vedením, že by teda jako jsme taky s tím něco mohli dělat. Právě když se podíváme pak na tu mapu světelného znečištění, nebo ona to je spíš jako mapa z vrchu, co nám tady svítí, taková ta vizuální, tak vidíme, že tam jsou nějaké zdroje, které by tam asi být neměly, protože se veřejné osvětlení zhaslo a ono tam něco zůstalo svítit. Já bych musím říct, já bydím na Lesné, že jo, tak jsme taky natočíhali, jak zasne to Brno a ta Lesná zhasla, že jo. No ale tam je nějaký soukromý jako bytový dům a ten teda pořád zářil, jo. A to jsem říkal, oni si vlastně platí za to, aby tam žili v tom fotonovém moři, jo. Tak to mi připadá úplně postavit na palici, jo. A to jsou právě ty absurdity, kdy my vlastně platíme za nějakou veřejnou službu, tady zdejme konkrétně za to veřejné osvětlení, platíme daně, že jo. Zase to stát přerozděluje obcím, aby zaplatili elektřinu. Ona paradoxně, ta elektřina v noci na veřejné osvětlení je velmi levná, proto se svítí relativně dost. A ten tarif má nějaký speciální, jako řekněme, ochranný pásmo, kdy takhle zůstává léta letitá. Takže to nikoho moc nenutí, aby jako šetřil, protože ono, jestli se to zhasne nebo nezhasne, ano, tady v Brně už to možná nějaké miliony dělá za ten rok, ale takže to Brno se skutečně snaží a technické sítě mají, abych řekl, že excelentní systém té regulace, dozoru, že jsou schopni to vůbec vypnout, protože v Praze by to nešlo. Jako nechci být na Pražáky zlý, ale oni to nemají takhle centrálně, že by mohli zhasnout celou Prahu. Tam, než by to někdo objel, všechny ty rozvaděče a pozvypínal, tak už je ráno. Takže Praha si tohle dovolit nemůže, že buďme rádi o tom, že jsme v Brně, že máme takhle inteligentní, už připravenou síť. A já si myslím, že to je ta právě cesta k tomu, aby jsme ukázali, že tady neskončíme jenom u nějaké studie, ale že prostě půjdeme dál a budeme hledat inteligentní systém, který bude reagovat na počasí, bude reagovat prostě třeba i na ten měsíc, protože ty cirkalunární cykly jsme prostě pozbyli, my jsme se jich vzdali. No. Jako, oni už tady nejsou, to nikdo nepozná, pokud se teda nepodívá přímo na nebe,
tak nepozná, anebo do nějaké aplikace, která mu řekne, že už máme teda úplněk, tak vlastně nepozná, jestli teda ten úplněk je nebo není. Ono to je o tom, že ty lidi už jako ani nemají tendenci se na to oblohu dívat. Jo? My jsme o tom mluvili už v minulosti, ale teď zase minulý týden, co jsme měli vystavené na fukovací životy naše objekty, hlavně ten Mars, tak na obloze krásně svítil měsíc. Jako ten reálný. A to nikoho nezajímalo. Všichni se chtěli fotit s Marzem a s Marzem a uměli měsícem. No tak ono zase Mars mít na Zemi jako je filozofické. No, ale, jako, ale že ty lidi už jako fakt ani nepozvedenou ten zrak a už jim to nepřipadá. Tak jo. My jsme to spíš říkali ještě, když byla Neowise kometa Lodin, minulý rok, vlastně to bylo v létě a to zrovna taky bylo v době, kdy byla vystavená tady na fukovadla, tak my jsme zrovna s Jiřím vysílali sedmikrátské, dívali jsme se na ten krásný ohn, který byl na obloze a všichni, nikdo se na to nedíval, jenom my dva z celé Kraví hory. Pánové, ono je to totiž problém. Vy se koukáte nahoru, jak vám svítí do očí většinou ty lampy. Jo? A to je tak, jak když jsme tady v tom studiu jako a koukají na vás tady tyhle reflektory, tak kolik lidí se dobrovolně bude dívat do těch svítících světel. No. My jsme to i na obyčejných vesničkách zažijete a jako tam třeba se nesvítí jako moc, ta vesnice nemá to osvětlení třeba tak intenzivně, jak tady ty města, ale ty hvězdy tam prostě vidět nejsou, protože proti těm lampám vás to tak oslní. Takže my jsme teďka třeba zkoušeli o víkendu takový, nebo předchozí víkend, takový zajímavý osvětlení, které svítilo jako ze spoda, bylo pod úrovní těch očí, bylo krásně osvětleno a měli jsme z toho všichni takový jako dobrý pocit, že světla je dost a nahoru, když se člověk podíval, tak ty hvězdy tam opravdu byly a všichni koukali nahoru, protože mu nemělo co svítit do očí. Takže jako, že by to svítilo pod nohy, jo, jenom. No, kdyby to svítilo jenom pod nohy. Ale to třeba musím říct, že nad tím jsme uvažovali tady u nás, právě na té cestě, co vede od náměstí Míru. A to mě zase technických sítí Brno varovali. Ale ne, že by to jako, ne, jako že by kvůli světlu, ale že to není vandalu odolným, jako protože to se snadno vyvrací, že vlastně mají takovéhle osvětlení, jak je v Králové poli u toho, u takový ten velký kruháč a uprostřed park na Slovanském náměstí, na Slovaňáku, a že tam mají takovýhle patníky a museli do nich strčit traverzy, aby to prostě ti opilci a podobně nevyvraceli. No. Tak což, jako je to možný. Jo, což jako, ale nerozumím tomu, jako, protože mi se to líbilo, jako, že byl takový přízemní. No. Takže kromě travers, pak ještě jsem si říkal, oni tady ty dneska dosáňkujou a tady do toho napálit, to asi by nebylo. Takže kvůli sáňkování jsme to nedali. Ale na fukovací. Když se odráží do toho. No, ne, ale tak samozřejmě jsou, ale jsou jiná místa, kde to samozřejmě jde úplně bez problému, podle mě, jakovéhle věci. Jako, jako chce pravdu. To zkoušet no, a ono, když dneska se pojádáte, tak všude se nacházejí nějaké lavičky a nacházejí se tam koše odpadkový a stromy a to. Já jako si, když se pojádáme na ty vysoké sloupy, tak oni musí být taky pořádně hutný, aby to vydrželi ty větry, různý tornáda a podobně. A oni nám mají svítit vlastně z výšky a jen třeba 8 metrů, 6 metrů, nebo někdy třeba 10 metrů. A teďka tam musí držet celou tu aparaturu, aby to nespadlo. Takže jako do takového sloupu pak už narazit taky není žádná. To je pravda. Srandu. Já jsem chtěl říct právě, že není nic blbozdorné. Já jsem zrovna nedávno šel po ulici a něco jsem SMS-koval a málem jsem to odnes. Bylo to já jsem narazil do stromu, jak jsem SMS-koval. No. Že já si dobře dovedu představit, kdyby jsme těch sloupů jako měli míň, byly to jenom sloupky a ono to se na to osvětlení postupně klesá, tak jak ty technologie se vlastně vyvíjejí. A ty sloupky třeba budou natolik inteligentní, že tam bude třeba nevím, USB nabíječka. Jo, že vlastně ten člověk tady přijde, opře si tam kolo, nabije si třeba elektrokolo a bude těch lampiček dostatečné množství a vlastně každý tu svou koloběžku dobije. No a ta budoucnost, teda jako ke které se tak jakoby směřuje ten cíl, by mělo být co? Že se to bude umět jakoby úplně zasínat nebo naopak, že to bude spíš se jakoby stmívat, stlumovat to osvětlení, jak máme třeba doma takové ty lampy, že se stmívačem? Já si myslím, že se dočkáme obou variant, že to bude opravdu lokalita od lokality, že tam, kde budou chtít mít tmu, tak budou mít tmu, možná to bude na aplikaci, že třeba si to lidi odhlasujou, že třeba řeknou, my chceme tmu a někteří řeknou, že teď chceme světlo, protože nějaká akce. Ale jako tam jde o tu variabilitu toho místa, kdy prostě to místo je důležitý tak, a bude tam hodně lidí, může to být nějaká zrovna tam se něco pořádat, tak se to nastaví podle toho. Teďka je to víceméně podle nějakých astrohodin, že se to zapne, vypne, to je ten nejjednodušší případ, nic se nereguluje.
Pak je tam nějaká možnost, že se to třeba v noci snižuje to osvětlení, což je tady v Brně, že to se stává, Brně, se stává nebo děje běžně, aby se ušetřila nějaká energie, což je chvályhodné. Ale jako je možné, že se to bude dělat ulice od ulici. Jakože prostě některé ulice, které jsou opravdu málo exponované, tak se budou zhasínat a bylo by to ideální, kdy vlastně se ušetří mnohem větší množství energie. Já tady jako říkám, že vlastně jako samozřejmě to šetření peněz jako je důležité, ale že se vlastně tím hlavně zlepšuje kvalita toho života, jako nebo toho životního prostředí. Jakože to je možná důležitější než ty peníze. Jako jo. Protože co, tak jako ano, ušetří se pár milionů korun, ale za tom objemu to není tak obrovská částka, nebo tak klíčová, ale důležité, že se výrazně zlepší ta kvalita toho životního prostředí, jako ať už teda jako pro nás, pro lidi, že ty lampy třeba nesvítí do těch oken, a potom samozřejmě i pro tu přírodu kolem. Tak je to to stejné, jako když prostě chceme mít v noci klid, jo, nechceme mít hluk. A kdybychom si třeba zapli nějaké, že jo, přes den nám jezdí auta a to je takový typický ten šum toho Brna, kdy to slyšíme a už jsme si na to zvykli. A v noci, když by ty auta jezdily stejně intenzivně, tak bychom nadšení nebyli. A oni v noci třeba ani ptáci nespívají. Já, no. Vy jste to řekl dobře v jednom rozhovoru, že jako, že byste si, že v noci si taky nepustíme prostě náhlas jako muziku, že jo, která hraje dneska, už bych řekl, že teda téměř všude, že zvukový smog v obchodech a všude možná v restauracích je obrovský, ale vlastně v noci to všechno utichne, že jo, tak proč ne světlo, že jo? Přesně tak a to jako bychom měli ctít tak, jak to ta příroda nastavila. Ono, my si nemůžeme vymaňovat nějaký lepší pravidla, než máme tady daný od přírody. Sice technologie nám umožňují tady vytvářet nějaký, skoro bych řekl, umělý podmínky v budovách nebo klidně někde i na oběžné dráze, můžeme si klidně zaletět někam do vesmíru a nějak tam nějakou dobu přebývat, ale pak se zase musíme vrátit zpátky dolů na tu matičku Zemi a pokud chceme, aby jsme tady žili a měli jsme co jíst, tak musíme té Zemi vlastně dát to, co ona potřebuje. To jsou ty její biorytmy. Hmm. Ona se točí 24 hodin, jedna otočka, 365 dní další otočka a pak jsou to další otočky. To je velký hodinový stroj, velký orloj, který, když my tady porušujeme tady tuhletu cyklicitu tím, že jsme tam dali další zdroj světla. Že? Bylo tady slunce z jedné strany a ten měsíc zase točí se nějakých 29, tak to dělá nějakou takovou zajímavou jako fotoperiodu a ty organismy si na to nastavili své vnitřní hodiny. Říká se, že v podstatě biorytmy nějak fungují cirkadiálně, zhruba denně, ale na tu synchronizaci potřebují přesně rozmezí dne a noci. A když my tam dáme nový zdroj světla, tak ty naše hodiny si běží, jo, v podstatě nemá kdo synchronizovat. To je, kdyby nám nikdo neřekl, kolik těch hodin je. Každý si nějak nastaví ty hodinky a rok by nás nikdo nesynchronizoval, dva roky. Tak se tady nesejdeme v tu danou hodinu. Tě každému by běželi nějak jináč. Jenom díky tomu, že dneska už máme internet, který je zase synchronizovaný z nějakých atomových hodin, a všechny ty rádiové budíky jsou synchronizované přes nějaký časový signál, ale my jsme si to vytvořili jako technologii a té přírodě to bereme, tenhle synchronizační mechanismus. Tak vy jste sám teda řekl, že to není samozřejmě úplně váš obor, že nejste přírodovědec ani vlastně lékař, že když to tak řekl. Zahradník. Nebo... Já jsem teďka zahradník, jo, takže se dívám, jak to vlastně ta příroda dělá. No. Ale tak předpokládám, že asi jste v kontaktu dnes jakoby s kolegy z těchto oborů. Jako určitě, protože bez toho to nejde. Jako to jako ty kolegové jako potřebují v podstatě vždycky mezi sebou spolupracovat obory, musí to být multidisciplinární. Jasně, a tak už jsou tam nějaké hypotézy nebo? Těch informací je celá řada. Bych řekl, že poslední dobou, teďka to nové milénium je jako zase milénium objevů, zejména právě co se týká vlastně toho jako vlivu světla na živé organismy. A vlastně, jak to vůbec celý funguje, kde jsou ty receptory, jak se to dostává do toho krevního oběhu, když to tak řeknu. A vlastně přichází se pořád s novýma studiema. Třeba ta korelace vlivu světlo versus třeba nádory, jako hodně, hodně velkým indikátorem je karcinom prsu u žen a prostaty u mužů. Já tvrdím a myslím si, že to je v podstatě otázka rozmnožovacích funkcí, kdy ta příroda řekne, tak tady zde končíme s tím rozmnožováním a tam vám dám největší ránu. A že v podstatě jako zamezuje tomu přemnoženému druhu, aby se dále jako rozmnožoval,
což jsou prostě to světlo, které my si tady vygenerujeme, nám v první fázi vygeneruje tady tyhle největší indikátory. Nevím, jestli to je přímo světlem, ale hodně to koreluje třeba i s rozšířením elektřiny. A tam, kde je elektřina, tak tam se svítí. A jsou to vlastně jako k sobě padnoucí jako kousky do skládačky. Takže když máme elektřinu, máme energii, máme elektřinu, tak svítíme. Když máme světlo, tak máme nějaký problémy. A ty problémy jsou teďka třeba zdravotní. Rakovina, jeden z velkých problémů lidstva. Neřešíme ho jako nějak definitivně. Teďka máme nějaký jakože infekční onemocnění, který zase afektuje celou tady zde populaci. A můžeme se ptat, jestli se s tím dá něco dělat. Tak minimálně víme, že ty infekce lze řešit zvýšením imunity. A imunita souvisí s odpočinkem a regenerací organismu, detoxikací. A když my se toxikujeme světlem, které tam nemá co dělat v noci, tak nemůžeme čekat, že naše tělo se bude detoxikovat, protože my mu vlastně trvale dáváme nějakou zátěž. Faktem je, to mě přivádí k myšlence, že vlastně ta naše civilizace se skutečně trošku jako, nechci říct zvrhla, ale jako v podstatě jo. Vymkla z kloubu. Vymkla z kloubu, protože místo, abychom vlastně dělali všechno pro to, abychom byli zdraví jako, a předcházeli těm nemocem, tak se akorát vymýšlejí nové a nové léky na to, abychom ty nemoce jako napravovali. Jo. No to tak. Že jo, to je vlastně vypadá, teď no. Jako... Nebo spíš potlačovali syndromy, že jo, když to tak řeknu. My se o tom, že jo, v tomhle našem vysílání nebavíme, že jo, ale jako vzniklo to kvůli covidu a ten covid je typická věc, samozřejmě nechci to nějak zdehčovat, jo, ale jako jasně očkování, ale na druhou stranu taky by měla být prostě nějaká kampaň žijte zdravě, jako jo, hýbejte se, sportujte, jako jo, nejeste smažený věci, nebuďte tlustí, jako jo, dělejte něco sami se sebou, protože to je nejlepší způsob, jak si vytvořit imunitu, jo. Místo toho je tady kampaň, no, abychom do sebe píchali jako chemickou látku. Já jsem se nechal očkovat, jako, protože já si myslím, že to funguje, jo. Ale jako mělo by to být tak, ano, dobře, bojujeme s tím, ale zároveň musíte něco dělat sami se sebou, jako. A to už nikdo neříká. Dneska jako přijde ta medicina, něco vám dá, pilule nebo něco. Co? Tak my dva to říkáme, jako. Ale už je to působí blbě. Ono ale já se snažím... Já to držím. Jako. Vypadáte dobře. Ale, ano. Proto jsme si vás pozvali, aby tady byl někdo do protivky k nám, pane. On tlustý, já jako mírně tlustý. Že jo, jako. Ale na to přijdete, jako, ono to totiž... Ale já třeba každý den se snažím prostě, jako, když je to takový srandovní, ale 10 000 kroků udělat. Jo. A fakt chodím třeba i večer kolem baráku, abych si to splnil. Ale moc to dál nefunguje na mě. Ale aspoň se snažím. To jsou jako souvislosti, které těžko tady asi rozpleteme za tu chvilku, jo? Ale já tvrdím, že to všechno souvisí s fosilními palivy. Jakmile lidstvo dostalo fosilní paliva, tak dostalo obrovský zdroj energie. A když máte zdroj energie, tak s tím můžete dělat ledasco. Dokud jsme byli závislí na lidské síle nebo na síle toho zvířete, tak to zvíře musíte krmit. Jo? Na něj musíte vypěstovat to jídlo a to ono něco stojí. Takže ono jako to nejde jako v podstatě ty zvířata utahat k smrti. Pak už nemáte co tahat. Nějaký jsme využívali přírodní zdroje, vodu, vítr a pak už nic, jako sluníčko jsme neuměli. Ale jakmile se narazily tady tyhle ty nekonečné zdroje energie, tak nám to dalo jako obrovskou sílu. A vemte si, že v tom 19. století, jak se rozjela velká průmyslová revoluce a netrvalo dlouho, byla tady elektřina, Edison začal elektrifikovat, vyrobil tu svoji žárovku slavnou, patent, nedal na sebe dlouho čekat, měl zákazníky a v podstatě začal prodávat elektřinu a s tím se svezl obrovský biznis a jako to potom evokovalo další a další věci a farmacie, to je jenom další jako obchod. Jako to jsme se naučili využívat ledasco, potraviny, tak jako elektřinu. Tak ale zase vy pracujete vlastně s artiklem, když to tak řeknu, to světlo, to je artikl, který to vlastně ohromně dobře prodává, že jo? Protože no. Lidi vždycky fascinovalo něco, co nějakým způsobem svítí, září. Jako že samozřejmě to je určitě zajímavý artikl, protože když máme budovy a chceme si tam vytvořit nějaké podmínky, které zase naopak jako nám tam dotvoří to, o co jsme se připravili ve dne, tak to světlo dneska má velmi, velmi. Vemte si, tady máme teďka reflektory, které nás tady krásně nasvěcují. Kdyby tady nebyly, byly tady ty louče, tak ty kamery to asi ani nepoberou. Možná ani kamery by nebyly, ale... No. Tak dneska se tím lidi žijou fakt dobře živí, že třeba no. Michal Okleštěk, který nám dělá uskupení video. Vizuálové, to jsem chtěl říct. Ano, tak ty světlo živí doslova do písmene. Ty nás tady oblékají do světla. Jo, vidíš. Jako Michal nám teď tady
tady škodí. Bez toho světla si myslím, že bychom asi teďka, však ono to začalo, že s tím Bohem, to asi všichni znají, tu pohádku Budíš světlo, nebo pohádka, možná to nebyla pohádka, možná to tak fakt bylo, že, a kdybychom se podívali na velký třesk, tak tam bychom taky mohli, že v určitou chvíli se ten vesmír rozsvítil. Ano, tak při velkém třesku ještě velkém ne, ale až potom. No. A tak zase to říkají někteří, oni to asi nikdo přesně neví, ale to je jedna z teorií, která se... No, vzniklo záření, že jo? Vzniklo záření. A takže jako kdybychom to vzali jako, tak jako bych řekl biblicky, tak to světlo bylo na začátku a kdybychom ho zhasli, tak bychom se možná vrátili zase na nějaký úplně jako bod, kdy zase nic není. Takže já bych se toho světla jako nebál, nezhasínal ho úplně, ale měli bychom ho mít nadávkovaný v těch správných okamžicích tak. To správné množství. A zase teda dá se vůbec jakoby určit, kolik toho světla nám ještě jakoby škodí a kolik je tak akorát? Ono... Protože toho záření je kolem nás jako spousta, no, že jo? I neviditelného teda zrovna. A to je právě ten problém, že každý člověk, nebo nejen člověk, ale každý živý organismus na reaguje jinak. A já nechci říkat ani na světlo, ale na záření obecně, protože světlo, říkám vždycky svým studentům, je něco, jako ta část záření, která je vidět. Že záření máme třeba ultrafialové, infračervené a mezi tím je to viditelné. A to ještě záleží na tom, které vlnové délky jsou jak vidět. Že třeba modrá barva, i když třeba bude intenzivní, bude mít třeba výkon, nějaký 1 watt, tak nebude tak vidět jako třeba žluto-zelená, na kterou je to oko nastavené. Takže na světlo reagují určitý, jako řekněme, buňky na naší sítnici a pak z toho vzniká obraz, ale pak jsou tam záření, na které my je nevidíme, ale reaguje na to náš organismus. Jo, to jsou prostě ty nevizuální vlivy světla. Takže my vlastně teďka pracujeme na tom, aby jsme ten náš jasový analyzátor ohnuli do trošku jiného analyzátoru, který se bude dívat na to záření ještě skrze jako, jakoby jinou buňku, která bude víc říkat, co vadí z hlediska třeba té biologie. Takže... A ukážeme si teda ten... No, pojďme na to. Michal Okleštěk, který tady s námi je každé sedmikrásky, on nikdy nechce být vidět, přitom on by teda mohl být reklamou na zdravý životní styl, když už jsme u toho. Tak ho zanalyzujeme. My vám ho ukážeme, jako ale světla. Berte to s rezervou, prosím, jak, to, jak to vypadá. Tak já teď zapnu, co děláte, no? Já teď živý teď náhled. To cvaklo. Teď to cvaklo, otevřela se uzávěrka a světlo tamhle od Michala proudí sem do toho objektivu analyzátoru, respektive té kamery. A máme tam živý náhled, jak to jako vypadá. No, aby jsme se podívali, tady jsou ty dvě svítidla, které nás osvětlují. Ano, už zřetelně vidíme, že nás osilňují. Já teďka řeknu, dobře, máme to tam jako tak, jak máme mít. Vypneme živý náhled a řekneme, nasnímej nám to tady na plochu a podíváme se na to, co vlastně tam máme. Teďka ta zelená barva říká, že tam toho je málo, červená říká, že je tam toho moc. Ten snímek není možný pořádně zanalyzovat. Vypadalo by to tam, že tam nic nevidíme, že tam jsou jenom ty přesvícené plochy, které už mě tady svítí, že je tam toho moc, a zelené, které jsou asi nedosvícené. Když na to vezmeme výpočet, nějaký algoritmus, kterým převedeme ty data tak na nějaké hodnoty jasu, tak teď už nám tady svítí jasy v nějakých hodnotách, ale aby jsme je viděli, tak já si tady posunu tady tenhle ten nástroj, zapneme si paletu. Trošku... A to je váš program tady? To děláme u nás na univerzitě. Tak tady už je to hezky vidět a už se nám tam zobrazilo, takže už bychom se tam toho Michala možná mohli jako vyzoomovat. Michal, mě se z postavy, tak jo. Tam takže, jenom tvé hlavička. No, a je to, je tam, to je Michal tohle, to, co je Michal a má 1,6 kandela, 2,4. Prostě, kdybychom tam chtěli udělat nějaký kroužek, tak si ho tady takhle vytáhneme do kroužku. Hodíme si na něj takový jakože terč nebo detektor a teďka promítneme si tady, že na něm chceme v tom výběru. Jeho... Řekl, že v reálu je Michal relativně souměrný i hlavou, takhle to teda nevím. Jeho průměrný jas by byl nějakých 9,7 kandela na metr čtvereční. To je dost, ne? No to je dost, no. Na to, že v té tmě. Docela... Na to, že vlastně není zdrojem světla. No, ale teďka, kdybychom se podívali... Na to bude tím, já nevím, jestli se nenarodil v dubnu 86, že? No, ano. Bacha, Michal měl teďka nedávno narozeniny. Jako, no, aha, tak byla to ještě všechno nejlepší. Ale on je taky mladíčko, on ještě nemohl zažít jako černobyl. No a kdybychom se chtěli podívat, tam máme vzadu nějaký mlhoviny, nebo já nevím, co to je, tomu rozumíte vy, co to tam je, tak ty mají zase nějaký asi třeba teďka
To, že to tam svítí zatím. To je to červené, to jsou vlastně jenom, naši diváci to tady viděli, když jsme měnili několikrát pozadí, vlastně to jsou různé fotografie. Různé vesmíru. Fotografie, to prosvícené zezadu nějakým světlem. Letkama. Letkama. A tady, když mě to nesvítí červeně, tak jako ta hodnota je relevantní, že ten analyzátor, můžeme říct, že ta hodnota je svým způsobem pravdivá. Tak nám ukazuje nějakých 263 kandela na metr čtvereční, tam ta mlhovina tam někde v rohu vlevo, vpravo, nahoře. A jako ta určitě na nebi by takhle nesvítila, že jo? Ne. Jako to by vypadalo úplně jináč, ale my se na to jako takhle můžeme podívat. A teďka, kdybychom vzali ten světlomet tady, tak ten tady už nejsme schopni změřit, protože to máme jako přesvícené, ten světlomet je prostě tak silný, že to ten fotoaparát nepobere. My bychom si teďka museli snížit jeho citlivost a říct, hele, nefoť to tou 125, ale zkus tam dát třeba tisícinu, a zkusíme, jestli nám to teďka ten analyzátor, ten světlo, jo, už to chytl, to jsem zrovna trefil docela dobře, tak jeho jas se pohybuje někde kolem 10 000, 8 000. Já to zkusím takhle trošku zvětšit, aby jsme tam viděli ty letky. No. To jsou ty řady vlastně. To jsou ty řady. No to samozřejmě teď nemá to rozlišení, protože to je rybí oko, jak tomu se říká, fish eye, tak vidí 180 stupňů celý poloprostor. Jo, jo, jo. Kdyby jsme to teďka převedli na ty hodnoty toho jasu, aby vlastně to mělo nějaký čísla, tak teď už je to tam vidět pěkně. A takže ty největší hodnoty jsou nějakých 13 tisíc a mezi tím ty řady mají nějakých 8 tisíc. Takže to jsou hodnoty, které už jsou řádově tak velké, asi jak ten jas z toho měsíce. Když jsme měřili měsíc v úplníku, tak se to pohybuje někde kolem 3,5 tisíce kandela na metr čtvereční. Mm-hmm. Takže ale na měsíc žádná mura nedoletí. Jo. Tam to prostě daleko. Ani tam není ta atmosféra. Ale na ty lampy, které můžou mít řádově desítky tisíc kandela na metr čtvereční, tak to oni jako se tam suverénně vydají. No a takže vy s takovým fotoaparátem jezdíte prostě po republice, děláte záběr noční oblohy, analyzujete zdroje světla. Začínáme s tím, protože v podstatě takovým klíčovým, jako na co ono to bylo původně a je vyvinutý a na co to hlavně firmy kupují, tak jsou aplikace ve vnitřních prostorech na hodnocení vnitřních osvětlovacích soustav, to třeba používají to rybí oko a podívají se na tu soustavu a řeknou zdroje oslnění. Řeknou, jestli to teda neoslně, protože jsou nějaké normy, které říkají, jak moc každý svítidlo má být zacloněné, aby nám nesvítilo do očí. Toto by určitě nevyhovělo, kdybychom tady měli celý den pracovat, tak nám z toho bude jako... No už říká, kruž. Už mi to začíná vadit, no, jak tady sedíme. Takže každý z nás chce, aby svítilo to dolů. Tě normální prostředí je takové, že nám svítí obloha a slunce je někde, jeden jediný zdroj. A většinou máme rádi, když je za nama, aby nám nesvítilo do očí ráno v svitu. A to je venkovní prostor, ale vevnitř, když si uděláte 10 sluncí, máte tam prostě 10 svítidel v prostoru, tak potenciálně vás každý z nich může oslňovat. Takže ten přístroj se použije na to, aby řekl, jestli to oslňuje málo nebo hodně. Venku se potom to používá na osvětlování nebo na hodnocení oslnění třeba ulic, silnic, komunikací, obecně přechody pro chodce. A zase se kontroluje, jestli ty komunikace jsou dobře osvětlené. Mimochodem, technické sítě Brno jsou naším velmi dobrým partnerem tady v tomhletom. Analyzátor používají a vlastně při rekonstrukcích oni si udělají ty fotografie, analýzy. Jako před a po? Před a po. A pak můžou třeba deklarovat, hele, svítí to líp. A nebo to svítí tak, jak to má podle normy. Je to takový nejlepší důkazný materiál. Vlastně, když tam přijde člověk a řekne, zdá se mně, že je to dobrý, tak je to jeho subjektivní pocit. Jo, rovnoměrnost, jasnost. No a někdo řekne zase, že to svítí moc. Jo, ale když to máte v těch číslech, tak jako to každý, ještě když je to barevný. Jo, a tak to se mě potěšil, že to Brno teda jako jenom o tom nekecá, ne, ale taky něco fakt dělá. Jako... Dlouho jako ten analyzátor využívají a myslím si, že velmi úspěšně, že jako těch analýz mají hromady. Já jsem byl sám překvapen, kolik dat jako pořizují. A myslím si, že by to takhle měli mít jako ty větší města určitě pod kontrolou, aby věděli. I ve srovnání s tím, jak komerce, která tam třeba instaluje něco jiného do té soustavy, a prostě říct, hele, podívejte se, my tady svítíme takhle a svítíme podle normy a někdo nás jako tady třeba, nevím, nám nadává za to, že svítíme špatně a podívejte se, jak svítíte vy. No, vy třeba různý billboardy, no, parkoviště a podobně. Jak jsem pochopil, chystala se dokonce nějaká vyhláška na to, která to bude regulovat.
jo, ve městě. Já si myslím, že super. Právě to měření, když bude v objektivních číslech, tak bude pro tu vyhlášku klíčový argument, aby se mohlo říct, jak se teda svítit nemá už, jo, kdy už je to za hranou. Tak my jsme někde rozebírali, že jsou i města v Evropě, kde už vlastně výklady jsou maximálně 2 hodiny po zavírací době a pak musí zasnout a tak, jo. Což tady u nás asi ty komerční, konec konců ono to ukázalo teda i vlastně ten váš pokus, že třeba když budeme pracovat s tou hodnotou 45%, no tak těch dalších 55 je někde jinde. No tak to bude, že jo, parkoviště, benzinky, že jo, autosalony. No tak určitě. Fakt, když v noci přijedete k benzínce, tak máte pocit, že je den, že jo. No, přesně tak. A samozřejmě ten řidič jako to možná i uvítá, že neusne úplně, jo, ale potom bude rozmlácený druhý den. No. Ne z toho, že by udělal havárku, ale prostě se nevyspal. Ještě by mě zajímalo teda zase takový trošku jako výhled do budoucnosti, my se tady toho občas jakoby dopouštíme. Viděl už jste nějakou jakoby fakt jako lampu budoucnosti, která by fakt teda tady jako mohla být? Jsou to zrovna třeba ty, které jsou tady na Kraví hoře, těch... Tak blízké budoucnosti určitě. Já bych řekl, že to bude třeba ve výhledu 10, 15, 20 let možná, tady takovýhle trend se bude jako asi aplikovat, ale myslím si, že to půjde ještě jako dál, že tady jako... Ty svítidla budou tak nenápadný, že v podstatě ani pořádně neuvidíme, ale přesto budeme dobře vidět, že budou integrovány jakoby, řekněme, do té infrastruktury toho prostředí. My už jsme i uvažovali o takové jako možná science fiction, že třeba zaparkované automobily budou jako sami svítit. Jo, když si představíte, že jich je tady hromada, jsou všude, kolem chodníků, kolem cest. A kdo z vás má nějaký takový to jako auto, který trošku víc jako umí jako takovou tu inteligenci, jak už mu svítí kliky, no, svítí mu SPZ-ka, svítí mu interiér. No tak někde svítí zrcátka i dolů, že jo, ano. Když přichází majitel. Tak, aby viděl, jako, že no to... No fakt? Tak... Jo, moje auto teda skoro nesvítí, jako, no. Tam mám taky takovou levnou šunku, jo, ale... Takže ono jako, je to taková zajímavá myšlenka, jestli představíte, že to auto bude natolik inteligentní součástí, integrální, jako tady tohodle celého systému, že pozná, že někdo jde. Dneska už ty auta umí třeba natáčet video, že jako bezpečnostní kamera a takový. Takže proč by nemohlo jako mě posvítit, když jdu? Takže dovedete si třeba představit, a teďka bude to v záznamu, třeba za 20 let se na to podíváme, jdete po ulici a teďka ty auta jako nespí, ale probudí se a posvítí jednomu Jiřímu, druhému Jiřímu, on odejde, on zase zhasnou. A ne, že by blik a zhasnou, ale prostě pomaličku to. A teď taková vlna půjde. Tak teď vlastně ono to možná bude i jednodušší, už jak začínajte elektroauta, že? Tak ta budou všechna napojená. No to už jsou jezdící baterie, no. Jezdící elektrárny, takže tam právě možná... Akorát jenom... se k ním teda budeme muset postavit ještě asi tak 5 jaderných elektráren, až se to všechno napojí na jednu. To je právě to, co se tady jako... Víte, to je ten trend, který my jsme tady měli od toho Edisona, jo? To jedno, ty velký dynama, ty velký elektrárny a pak to tahat těma drátama až úplně do poslední zásuvky, ale my si musíme uvědomit, že tu energii jako nám příroda zařídila úplně jinak, že tady na planetě máme v tuto chvíli minimálně 10 000krát víc energie z toho slunce, než celé lidstvo spotřebuje nejen na elektřinu, ale na úplně všechno. Na vytápění, na chlazení, na dopravu, na cokoliv si vzpomenete, tak slunce nám zde dává 10 000krát víc. A dává nám to plošně po celé planetě, takže žádný dráty nemusíte nikam tahat. Akorát my ty naše technologie jsme ještě nedotáhli do toho stádia, že byste měl doma, já dám příklad, na auto s nájezdem 20 000 km ročně by vám stačilo 40 metrů čtverečních panelů. Jo, což není zase tak velká plocha. To dneska domy mají běžně větší střechy. Podívejte se na parkoviště, které nejsou zastřešené, rozpalujete tam akorát asfalt na teploty běžně přes 60 stupňů a řeknete si proč, jenom aby to bylo... A to už jsme zase u jiného znečištění tepelný, který vlastně ten asfalt, jak se nahřeje, tak topí i v noci. Jako celou velkou část noci topí, i když už slunce zajde a mělo by být tma, nebo respektive nejen tma, ale i zima, tak v podstatě po tom asfaltu se kolikrát nedá chodit bosýma nohama. Kdo chodí bosky, tak po asfaltu teda vedle určitě ne. Ale když byste tam dali ten panel, který bude sklízet tuhle energii, tak minimálně 20% už dnes můžeme uklidit. Protože energii, kterou přeměníte z toho fotonového toku do elektřiny, tak odejde pryč těma drátama. Takže o 20% to minimálně klesne.
A samozřejmě něco se odrazí zase pryč, ale už to nebudete mít na té zemi a už ten asfalt bude snesitelný. Za ta budoucnost bude teda v tom, že bude různě po městě, já nevím, někde v zemi ukrytý nějaký bateriový systém. No, já si myslím, že to možná bude třeba velké části těch v těch autech, jako, jo, že si ty auta sami budou jako energii jako uloženou a spousta aut vlastně nejezdí vůbec. Jo. V tu daný okamžik jezdí jenom asi 5% aut vozového parku, jo, což je neskutečně málo, jedno z 20 aut. Když se podíváte po ulicích, tady v Brně, běžte si to spočítat, kolik jich jezdí a kolik jich je zaparkovaných. A oni jsou v podstatě z drtivé většiny jenom zaparkovaný. Jo, takže oni nepotřebují jezdit pořád. Kdybychom jsme měli rozjet všechny ty auta, tak se tady nehneme. Ty ulice by byly totálně přeplněny. Takže jako to je tvrdá statistika, to takhle víceméně na celém světě, protože my nemáme tolik pohonných hmot, aby jsme jezdili jako pořád. Jo, takže... Tak je fakt, že auta mají už dneska některá i tu fotovoltaickou střechu, že jo? Právě, no. A když stojí, tak nic nedělají. Možná znáte závod, který se jezdí v Austrálii každý rok, myslím, že to je každý rok, World Solar Challenge, kde se jede přes poušť jako autama, které jsou napájeny čistě ze slunečních panelů, bez baterie, nebo je tam nějaká malá baterie, ale vlastně klíčový je, aby jeli jenom na to sluneční energii. A ty auta už dneska dosahují průměrné rychlosti přes 100 km v hodině. Takže to jako není jako science fiction, to je věc, která se tam dává dohromady. A jsou i komerční projekty, které už, jak jste říkal, na ty střechy aut integrují panely a říká se, že v podmínkách Evropy by to mohlo být klidně i 5 až 10 tisíc kilometrů ujetých jenom na tu střechu z toho auta. Aha. Jo. Takže jako to jsou nájezdy, které jsou dneska pro řadu lidí běžný jako roční nájezdy na tom autě. Tak on se to dneska používá hlavně na posílení, teda, aby to neubíralo výkon motoru, že třeba na klimatizaci a tak. No, ale... jako já v tom vidím velkou budoucnost a nejen proto, že budeme autama jezdit, ale že to auto skutečně může pokrývat velkou část potřeby třeba té domácnosti a že to nebude jenom jako hračka na ježdění, ale že nám třeba bude vykrývat i tu spotřebu, ale nebo že nám bude dělat i toho, řekněme, průvodce v tom světle, jo? Že v podstatě ono může, skutečně ty auta se můžou postavit tam, kde svítit mají a nemusíte tahat ty kabely, jako teď s těma kabelama, to je blázinec. Na závěr se ještě zeptáme, myslíte, že ještě šance, že se někdy Brno zhasne? Teda pokud pomeneme lockdown. Tak myslíte si, že ještě někdy budou hvězdy na zemi krásky? Budou. Jako já vám to třeba i slíbím. Já to nevím jako jistě, ale jako já tomu věřím, protože kdybych tomu nevěřil, tak ta práce by byla zbytečná. Jo, my musíme věřit tomu, že my budeme dělat všechno pro to, aby jsme třeba mohli dělat takové věci, jako že budeme mít jeden památný den, že řekneme, teď je ten den svatý hvězdy nějaký, svatýho měsíce nebo něco. A chceme se podívat, všichni se chceme podívat, jak to nebe vypadá. A že to nebude jenom o tom, že zhasne veřejné osvětlení, ale že zhasne všechno. No to já jsem právě i říkal, že jsem se o tom bavil s pár lidma z města, že to by byla turistická atrakce jak blázen prostě. Opravdu jeden den v roce v létě zhasnout fakt jako Brno s tím, že říct, že prostě nejhezčí obloha je v Brně. Že? To by byl marketing. Já teda byl takový kacíř, já jsem dělal teďka takový horor, kdy vždycky jako na jeden den v roce jako bylo všechno povoleno. A pak se tam jako ty lidi vraždili, aby se vybili, jo. Tak jako, aby tohle jako neevokovalo tuto turistickou atrakci, vždycky jednou jako ročně se zhasne Brno a bude všechno dovoleno. Začnou orgie brutální, ale pak zase celý ten rok, těch 364 dní, jako lidi byli v klidu jako v tom filmu vždycky. A jen ten jeden rok jako bylo taková jako trošku... My jsme se ale vůbec nedostali k té světelné mapě. Jako. No, nedostali. No, tak to vás pozveme někdy příště asi. No. Jo, protože ale jako tak ono to byla hodně, ono to byla v celé fotografie, takže to byl pohled z letadla. No, ale jako hodně toho řekne a ono by bylo nejlepší, by to jako bylo i v těch číslech, aby jsme v podstatě věděli, kolik tam toho je. Takže... To příště já si myslím, že máme furt co říct. Teda, protože jako, tu mapu bychom měli okomentovat. Jo, protože vlastně, že jeden z výsledků toho zasnutého Brna bylo, že nad Brnem vlastně letalo letadlo, které udělalo krásnou fotografickou mapu. Vlastně soukromých zdrojů světla, jo, nebo neměstských zdrojů světla, tak. A tam je vidět co zajímavého, jo. A mimochodem tam vznikla i mapa po té, co bylo rozsvíceno, to asi není, že? To nevzniklo právě. To by mělo být dvě, no, měli by mapy, právě, měly by být dvě, ale toto letadlo by muselo lítat jako trošku díl nebo druhou noc, jako on to levný není. Já si myslím, jako, že by to bylo zajímavé to srovnat takhle.
ale je to otázka, kdo to zaplatí. Jo. No ne, ale tak jako určitě bychom se měli ještě sejít jednou, protože o té mapě bychom se mohli říct víc, tam je všechno vidět a tak. Tak vidím, že se dokážeme zakecat. Ano, že, ano, ano. Že už musíme končit, že mám hodinu za sebou. Co děláte v úterý 21. prosince? 21. prosince. Ze slunovratu, no, totiž zimní. No. Já mám pocit, že jsme byli nachystani na to, že budeme měřit nějaké osvětlení a teďka nechci prozradit úplně kde, jako jo, ale... Tak kolem slunovratu bychom se zase tady mohli potkat. Ale kolem toho slunovratu. Jo, a tak se potkáme dřív. No, jako. Tak dřív. A ty, počkej, ty myslíš, jako, že budeme vysílat sedmikrátka až do konce roku? Bude zase podzimní lockdown. Až to ne, to už nepřežiju. Zase ti narostou fousy, jako bude se tady sedět podobní si, nebudem vidět, kdo je kdo. Dobře, tak já se nechám za růst, aby se ostříhal, teda slibnu si to. Ne, trošku. Ale určitě se ještě potkáme, protože to povídání, myslím, jak říkáte, my třeba se nebudeme mít problém, že bychom si neměli, že bychom si neměli co říct. K ten státnicím toho bude ještě hodně. No, se dostaneme tomu. Moc děkujem, že jste dneska přišel. Děkujeme. Těšíme se zase. Děkuju za příjemnou společnost a za ty dotazy. No. Petr Baxan byl naším hostem. No a my se uvidíme zase za 14 dní. A pozor, to už se zase budeme blížit k vystavení, jestli to dobře počítám. Ano, k vystavení našich modelů, protože od zase 5. Zase světelně zaneřádíme Kraví horu. No, tak decentně. Ale jako my o půlnoci zasínáme. Co mohli změřit? Tady. No, to je pravda, to bychom mohli změřit. No, to je dobrý nápad. My od 5. do 12. srpna, když bude pěkné počasí, tak v odpoledních hodinách budeme zase vystavovat naše nafukovací modely. Ale tentokrát, když to počasí dovolí, tak to budou ty 10-metrové, takže se tady v parku objeví 3 10-metrové koule. Jedna je samozřejmě Měsíc, jedna je Země a třetí je Mars, takže to bylo takové, teď už to bylo podle mě hezké, to podívaná, ale teď do 5. do 12. teda to bude ještě velkolepější, protože to, ty koule se už nevejdou vedle sebe, tak je rozmístíme v tom parku různě. A samozřejmě bude zase letní kino s vesmírnou duší, takže každý večer budeme promítat nějaký vědecko-fantastický film. Jediná výjimka je sobota 7. srpna, protože to bude dronová show tady nad Hvězdárnou, respektive nad Kraví horou. To bude taková premiéra brněnská, tak se přijďte určitě podívat, protože ať už na tu dronovou show, nebo i ty dny předtím, nebo potom to bude stát za to, když teda vyjde počasí. A to bude v noci? Dronová show bude v 10 hodin večer. No. Oni budou osvětleni, to jsou nějaké drony, tam jsou nějaké koule svítící, jako ten dron se, a oni dělali jakoby různé obrazce. Jo. Pane Baxan, tady se naměříte, vy budete se pak přijít už v srpnu. My musíme vyrobit víc analyzátorů. No, určitě, určitě. Ne, tak samozřejmě ano. Jako, taky vlastně přispíváme svým způsobem ke světelnému znečištění. Ale faktem je, že co jsme se bavili s vizuály, tak máme takový plán, že jak máme ty různé modely, tak chceme udělat ty modely jako takové trošku jako i víc vzdělávací než teďka. A chceme udělat jako Zemi v noci, jakože celá Země teda v noci, vypadá ten noční snímek, a jako aby si to ty lidi trošku představili, jako jak vlastně ten svět svítí, jako planeta. Jo. Dobrá, tak teď už fakt konec, 8. srpna, 8.8. to se bude dobře pamatovat, se uvidíme zase v Sedmi kráskách online, ať už na YouTube kanálu Hvězdárny a Planetária Brno, nebo na profilu Sedmi krásky online. Budeme rádi, když nás budete sdílet, když řeknete o našem pořadu svým známým a kamarádům, aby se jeho věhlas šířil po celém světě. Tak díky moc, Jiří a Jiří se zase těší na viděnou. Tak děkujeme. Mějte se, dobrou, ahoj. Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Dobro noc, má milá, dobro noc. V ulicích jak na paločku stříbrném. Dobro noc, má milá, chci ti dát. Večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub odbíjí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl kroužku bych ti dát.
Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá, dobrou noc. V ulicích jak na paločku stříbrny. Dobrou noc, má milá, chci ti dát. Ten večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub lbí a já bych tě rád políbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Má milá, chtěl klůžku bych ti dát.